Kde je ten zart? Tak pojď, musíme se podívat jinde. Kde podíváme se ještě? Kde jsme ještě nebyli? Kde? Tam není, no, tak v koupelně se můžeme podívat. Je tam? Není tam? Ještě v ložnici jsi nebyl. Tady. Tady je tady, v ložnici někde. Není. Kde ještě jsme nebyli? Tady dveře chceš otevřít? Počkej, tady na bok. No? Ne. Není? A kde je? Kde je? Ještě jsme se nedívali tady na ten záchod. Tam. Co? Tady. On je tady. Jo. Co tady dělá? On od měsíčka. On má takový prut, Ady. Ukaž to. No a myšičku má na tom prutu. Je to vůbec možné? A dít má opravdu vodu. A tady dal nějaké sladkosti. Je to vůbec možné? Tak pojď jim to otevřít. Co ti to přineslo tady v tom vajíčku zas? Co ti to přineslo? Co tam je? Zas ta myšička velká? Ježišmane. Aha, no, číslo. Ano, 20, tam. Tak to. Tak. Autíčko je tam. Autíčko. Tak počkej, to pomůžu. Dívej, Ady. To je super. Ukaž ho. To je tady to, dívej. To je tady to. Thank you.
Já vás zdravím u dnešního videa. Vy jste měli možnost vidět naše ráno, kdy jsme hledali Zarta a taky naši snídaní. Ne z dneška, ale ze včerejška. Možná jste si všimli, že jsem měla jiné pyžamo než to, které mám dneska. Takže to byla naše včerejší snídaně, ale já vám teď tady chci vložit jeden takový záznam, který jsme pořídili během minulého týdne a úplně jsem zapomněla ho použít, ale chci, abyste mi na to řekli svůj názor. Přišel nám balíček, Paul mi objednal dárek na Vánoce. Co to bylo, jak to přišlo zabalené, jestli vás by napadlo, že je v tom dárek, který jste si objednali, to mi prosím napište do komentářů, protože nám to tady leželo asi týden, přes týden, než jsme se nějak dokoupali nebo dohrobali k tomu, že to je to, co jsme objednávali. No nebudu vám to tady moc prozrazovat, prostě vložím vám tady teď ten záznam a vy mi určitě napište, co si o tom myslíte. Já jsem to ještě nezažila, takže tady to máte. Přátelé, mám tady trošku takovou kuriózní věc. Přišel nám fen, ale my jsme žádný fen neobjednávali. Paul mi objednával sluchátka, protože ptal se mě, co chci na Vánoce a já tím, jak upravuju vlogy, máme sluchátka, která nejsou opravdu ideální, bolí mě z toho uši, tak jsem si přála sluchátka. Přišlo tady to. Ani jsem to neotevírala, nic, dala jsem to do ložnice, protože jsem si myslela, že jako Paul koupil Adamovi, protože má husté vlasy tak na zimu, aby jakoby, když mu umějeme hlavu. Nechala jsem to tak, Paul mi říká, ty sluchátka pořád nepřišly. A já jsem si pak uvědomila asi po 2 týdnech, že přišlo tady to a on to pořád neotevřel. Tak říkám, na co si kupoval ten fen? A on říká, jaký fen? Já jsem žádný fen nekupoval. Ten mu to přinesla a říká, to mi poslali určitě místo těch sluchátek. My jsme jim napsali e-mail, že přišel fen místo sluchátek a oni nám napsali, že v té krabici jsou sluchátka. Bylo to objednáváno z Euronixu. Co vím, co mi Paul říkal, tak teď to jdeme otevřít, protože on to vzal k sobě do práce a chtěl to jakoby znova odeslat a napsal jim e-mail. No a oni řekli, že prostě sluchátka jsou v té krabici. Krabice vypadá, že byla takto, já nevím, otevřená a tak. To velmi zvláštní, tak jsem zvědavá, jestli tam budou sluchátka nebo jestli tam bude fen. Moc nechápu, proč je tam fen, nemá to být použité. Paul říkal, že kupoval jakoby nový produkt, akorát, že to bylo za zvýhodněnou cenu. Tak se jdeme podívat. Paul, we can open this monster. Takže uvidíme, jo. To se mi ještě v životě nestalo. Já pořád tak nějak nemůžu uvěřit tomu, že tam fakt budou ty sluchátka. I still cannot believe there is actually headphones. I still cannot believe, you know. So. Like maybe I've, I said maybe I bought the wrong ones, that they're like restock, but it doesn't, that obviously on there. But still they should let us know that, you know. Okay. Are they for real? Takže ano, jsou tady má sluchátka. This is new, you can see it wasn't used. That's crazy. Vy nám aspoň poslali e-mail, že zabalili jsme to do tady té krabice. A sluchátka jsou uvnitř. This is unbelievable. Yeah, so look, do you want to try them on and make sure you're happy with them? Or? No, they are the one I wanted, I'll be happy with them. Yeah. Takže přátelé, co byste udělali vy? My jsme to vlastně nechtěli otevírat, protože jsme se báli, že pokud to otevřeme, tak nám to nebudou chtít potom reklamovat. A proto jsme jim psali hnedka mail, že přišel špatný balík. I was afraid to open this. Yeah. Because I was worried that if I opened it, then there'd be problems with returning. Yeah. Takže 2 týdny to tady bylo s tím, že jsme pořád čekali na to, kdy přijdou sluchátka. A už jsme se báli, že nepřijdou. A já, když jsem to viděla, že Paul tady to koupil, jsem si myslela, že to prostě, jak to přišlo, že to koupil pro Adama, jo. Tak jsem to odnesla do pokoje, nechala jsem to tam. A pak jsem si vzpomněla na to po nějaké době a říkám mu, proč si vlastně kupoval ten fén? Nebo ne, já jsem si umyla vlasy a říkala jsem si, že bych si je mohla vyfénovat. Tak mu říkám, můžu použít ten fén, co si kupoval? A on mi říká, já jsem žádný fén nekupoval. A říkám, kupoval. A tak jsme se dozvěděli, že jsme dostali fén, teda sluchátka. No nenapadlo by mě to v životě, že někdo zabalí sluchátka do krabice od fénu bez nějakého vysvětlení a tak, že automaticky člověk si myslí, že to je fén, že jo.
V minulém videu jste měli možnost vidět, že jsme se pokoušeli o domácí gumové medvídky a nepovedly se mi, protože nestuhly pořádně. Já jsem používala tenkrát tady tu želatinu v těchto plátech a myslím si, že jsem nedala dostatečné množství na množství džusu. Dávala jsem tam tenkrát 2, myslím si, že 3 by asi stačily. No ale tentokrát to budeme dělat jinak. Pořídila jsem tady tu želatinu v prášku a podle receptu by tam měly být 3 lžíce na 250 ml džusu. Já mám tady ten s granátovým jablkem, malinou, jablíčkem, ale může být jakýkoliv kromě ananasového, protože ananas má v sobě prý nějaké ty antiželírovací účinky, takže by vám to nestuhlo. Potřebujete nějakou formičku, já mám tady ty formičky na gumové medvídky. Dala jsem z toho zrovna na pekač pro jednodušší manipulaci. No, takže jdeme na to. Takže 250 ml džusu vlejeme tady. Na plotince si zahřejeme džus, nesmí být úplně vřelým a budeme do toho sypat postupně želatinu, kterou tam musíme rozmixovat. Džus už mám zahřátý a jdeme tam přidávat želatinu. Má se to tam přidávat rychle a rychle zamíchat, protože jinak by se tam mohly vytvořit takové kusy nějaké, takže doufáme, že se nám to podaří zamíchat. Myslím si, že se mi to povedlo hezky rozmíchat. No a potom už začneme plnit tady ty formičky. Nepřidávala jsem tam tentokrát žádný med, jenom opravdu čistě je to džus a želatina, tak jsem na to zvědavá. Paul si šel zaběhat, ale až přiběhne, tak dneska on dělá večeři, dělá pečené nebo roasted beef, jakoby hovězí. Má tady brambory, nakrájel pasty nějak, pod tím je mrkev a asi všechno, že jo, takto. Tady má naložené to hovězí, má to tam víc než 24 hodin. Tady se mě ptali, jestli máme ještě nějaký kachní tuk, tak máme, ten jsem tady odlívala před nějakou dobou. A vidím, že tady má tymián, má tady další tymián, rozmarin, takže tymián a rozmarin. Tady je maso, tady jsou brambory nachystané. Tak se mi to líbí, když nemusím nic dělat. Do you like this behavior, Paul, you know? I like this. If Paul is entertaining me, dancing, you are cooking. Jo, ty mi taky pomáháš. Tačka tady dělá hrášek. Because one of us is getting a little bit impatient and hungry. Já už mám hlad. Lots of presents! Yeah, all the toys! Ty brambory. Ty vypadají fakt parádně. Vidíte tu barvu? Taková zlatá. Paul dává na talíř velmi malé porce, jak jste si určitě všimli. Myslím, že už ani to maso tam nemusí být. Teď ještě tam půjde hrášek. Tady to je v Irsku tradiční, že se dává hodně jako takto hrášek, masu. A... Daddy, what's inside? Yeah, that's enough for me. Thank you. Takže jak vidíte, máme večeři, která by vystačila tak na 3 večeře mě normálně. Vypadá to parádně, pod tím je ta zelenina, brambory, hovězí maso a jdeme na to, takže dobrou chuť. Myslím si, že tentokrát se nám ti gumítci fakt povedou, takže já to vytáhnu a zkusíme si je vyloupat. Jak to dopadne? První gumídek. Tak je to lepší, než to bylo minule, ale jo, podívejte na to. Normálně se i třepe, akorát teda se mi to tam přilepilo. Vidíte to, že je fakt jak gumídek. Tak, já to zkusím vyloupat všechno. Takovýmto způsobem. Mám pár fakt výstavních kousků. Pár z nich je opravdu nádherně vyloupnutých, ale tady
ty chudáčci, buď jim chybí noha nebo hlava, musím udělat další várku a zkusím asi ty vnitřky trošičku namazat kokosovým olejem, říkám si, že by to mohlo pomoct. Kamera, I'm gonna kill you. A to dokument is, kat? Daddy vzal foťák a dolepku. So what's happening, kat? Po obrovské večeři, after huge dinner, jdeme do lesa a mám být prý statečná, mi říkal Adámek. Řekl mi, be brave a let's give it a try. Mommy is scared. Já se bojím, Adi. Ty jsi už tam byl v tom lese? Jo. A nemusím se bát? Mm-hmm. Tak se nemusím. To je děs, tady je tma jak v and we are still like kind of seeing now, because there is, you know, street lights, but soon there'll be complete darkness. This is scary and we are not in the forest yet. How are you feeling, Adam? Yes. Yes? Feeling good? Yeah. Good boy. He's used to it. Yeah, but like I can't see a thing. We can't see a thing. Stay on. Oh, there's lots of mud here. It's like a forest. Well, we are not in forest yet. Like a field. Well, there is field, yeah, but soon we are in the forest. Za chvilku jsme v lese. Ukážete mi to? Kde... I can show you the house. Dobře, dobře, ukážeš mi domeček v lese. I can show you. Dobře. Před náma je les. I can see now, the dirt now. Wait for me, mommy. Okay, I am waiting for you. Wait. Čekám, čekám, neboj se. Já se za chvilku už budu bát. This is the point of no return. Stop it. Are you ready? I am ready, yeah? But stop making silly things inside there. Jdeme do lesa. Dívejte se, jaká je tam tma. Adam, ten se vůbec nebojí, protože ti tady pravidelně chodí. I didn't find deer, mommy. You didn't find deer? Adamek prý nenašel ještě tady jelena. Je z toho strašně smutný, že ještě neviděl jelena tady. Já teda jsem tady v lese poprvé v takové tmě. No coming. Do we go dark? No, we won't. We will walk nicely with light on. Už jdu. Ty máš červenou ruku? Ukaž. Teda. Jak zombík. Do you want blue hands? Yeah. Okay, give me the hand. Dívej, teďka ti to tam změní asi. O? Aha, budeš mít modrou ruku. Blue hands. Yeah. From green hands? Yeah. Green hands. Aha, brána, opravdu jsme už tady, to není možné. Teda. Oh, you must be gone, Adam. Ooh, zamknuto. You must be gone. Zamknuto. There's no lights there on either, yeah? Oh. I think he's gone, Adam. Když tam posvítím, jde tam něco vidět? Nejde. Je tam velká hájovna. Půjdeme? Jo. No. Tak. I don't want to go back home. No, no, I don't want to go back home. Where do you want to go? No já vím, to jsou kapky, to je takový kůžel světla. Sometimes you can see a gotcha in my hand. You can't really get there, can you? Sometimes you can see a gotcha in the hand, Adam. It's pretty cool. Vidíš to? Ty stopy? So? To jsou... See more depth like that, okay? Od so, auta. Let's follow the tracks, yeah? Půjdeme po stopách autka. A když slyšíš ty zvony? It just means that it's a certain time, and that's okay. It's all the bells saying double nuts, yeah? Saying hello to all the night animals and double nuts to all the boys and girls, yeah? Teda.
a vycházíme pomalu, ale jistě z lesa. Přežili jsme to. Tak jsme to, přátelé, zvládli. Už jsme tady zase u světla. Musím říct, že nakonec to byla příjemná procházka i s těmi plnými břichy, protože ta porce byla obrovská, já jsem ji teda nesnědla celou. Některé z brambor jsem si schovala ještě na zítra. Ale bylo to nakonec bezva nápad. Jak jsem si říkala, pane bože, teďka po tak velké večeři se budeme třepat ještě do lesa. Tak jsem ráda, že jsme šli. Ano, slyším. Dejít. Slyším a vidím. No a já se s váma asi rozloučím. Mějte se moc hezky. Pokud se vám vlog líbil, budeme rádi za like. Taky nás můžete začít sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a se s váma za chvilku všichni rozloučíme. Jenom počkám na ně, až přijdou. Protože už jsou tady. Adi, řekni ahoj! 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 Ahoj.